Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. A už je takový teplíčko, že už jsem si ani bral bundu. A další odteplovací akce jsem provedl. Místo kulicha, kšeltovka a tak. Tak vám, že si to užíváte taky. Dneska to je video o Facebooku a Cambridge Analytica a tak. Říkal jsem si, jestli o tom mám točit, ale pak jsem si řekl, že jo, takže proto to tady točím. Tady na to řekneme si, proč ten humbuk kolem toho mě přijde takový zbytečný a jak jsou dneska ty lidi strašně přecitlivělí a tak. Tak jdem na to. Tankodromy jsou za náma, můžeme se do toho pustit. Konečně zastočím z tohohle auta, mě hlavně štve. Pracovního, jak mám ten telefon na jiný straně, tak pak celý video je jenom se čumíte do auta, tady aspoň z okna je vidět jakoby nějaká příroda a tak, a je to trošku zajímavý. Tak jo. Hele, ten Facebook, já zase nebudu chodit kolem horký kaše. Celá ta kampaň jako delete Facebook a celý to pohoršení nad Facebookem, tak mě to přišlo usměvný, jako strašně přehnaná jakoby reakce, jako nedivím se, nikomu ji neberu, ale přišlo mi to prostě jako to překvapení jako takový jakoby zbytečný a hlavně podle mě to spousta lidí nechápe, o co přesně jde, protože to usuzuju z toho, jak se o tom psali články a titulky a tak, jo. Až když se člověk pořádně začet, tak se někdy dozvěděl v nějakém článku podrobnějším, co přesně byl ten problém s třeba Cambridge Analytica a tak. A přijde o tom na nákladák. Nákladák mě úplně rozhodil. Prostě, Facebook je tak zásadní sociální fenomén, že cokoliv se v něm stane, tak strašně jako zarezonuje a jak se v něm zapojený jsou miliardy lidí, tak každý člověk je jiný a někdo je víc přecitlivý, ale někdo míně a tak. Co se teda přesně stalo, třeba s tím Cambridge Analytica, že tady říkám, jak to lidi nechápou. Oni fakt nějakým jakoby tím podvodem, to je pravda, a tou chybou je v Facebooku, získali jakoby přístup k profilům spousty uživatelů, 50 milionů nebo kolika. A jakože mají ty jejich data, jo. Ale to není tak, že jim vám ukradli data. Nebo jako mají je, ale jakoby mají tam to, co vy máte na Facebooku, že to třeba sdílíte s přátelema, no tak může to být něco citlivějšího, jo. Ale jsou to věci, co dáte na Facebook, není to Darknet, že jo. Ale oni ty data nepoužili, jakože by na vás prodali nějaký kontaktní údaje, protože ty tam ani třeba nemáte, že jo, maily a takovýhle věci, aby se to prodalo nějakým spamerům a tak. Oni ty data využili, že pomocí toho namodelovali různý, jakoby voličský skupiny lidí, jaký mají zájmy a jaký informace prostě zpracovávají a jak. A podle toho se začali jakoby dělat cílený inzeráty volební, na ty konkrétní lidi, aby je přesvědčili, na ty konkrétní politické skupiny. Takže to se stalo. A ano, byla to chyba Facebooku, že prostě se tam dali získat ty data od přátel těch lidí, co tam hlasovali někdy v té aplikaci. A ano, byla chyba toho, nebo průšvih je toho Cambridge Analytica, že oni to řekli, že ty data budou sbírat kvůli nějakým akademickým účelům a pak je prostě normálně střelili, že jo, komerční účelek prase. A ještě takovýhle jako záškodnické ovlivňování voleb a tak. To jakoby jo. Ale to je zase jakoby spíš problém těch Cambridge Analytica, že jo? A ne z Facebooku, jo? To, co je problém toho Facebooku, tak jsou vlastně technické věci. To, že tam byla tenhle ta chyba, která dokázali získat těm profilům těch dalších lidí, kteří s tím nesouhlasili. A druhá věc je celý to jádro Facebooku, jak tam funguje ta propagace. A to taky moc lidi asi neznají. Já to znám, protože sám jsem si tu propagaci zkoušel na svých videích. Některý jsem jakoby si zaplatil reklamu, nějakou stovku nebo tak. A právě mě tam fascinovalo to, jak si můžu totálně vyspecifikovat tu cílovou skupinu, který se to má objevovat. Jo, konkrétní lokalitu, jo, město nebo nějaký okruh, věkovou skupinu, že jo, pohlaví, vzdělání, příjmy, ale pak i třeba koníčky, tam bylo prostě takových jakoby skupin, jakoby koníčku nebo nějakých politických názorů, takových věcí, co tam bylo, že mě se v tom i blbě pracovalo, to z hlediska jako nějakého designu, to nebylo úplně jako ideální, protože jsem si tam chtěl najít nějaký vegany třeba. A to jsem musel přes nějaký životní styl a zdraví a tohle. A teď ty vegani
teď ta moje cílovka mohla být ve víc jako kategoriích, protože to je jakoby fitness třeba, jo, a zdravá výživa, a to veganství, a nějaký práva zvířat, a tohle. A to tam všechno tohle je, vy tam můžete fakt najít úplně si specifického uživatele. A tomu to zacílit. A ještě je dobrý, že čím místo zacílíte, tím je ta reklama vlastně levnější pro vás. Jo, že se nezobrazí a zároveň je úspěšnější. Protože ty lidi spíš na to kliknou, když máte správný obrázek a popisek a tak. Takže tohle Facebook jakoby umí takhle specifikovat. Takže co udělali ty lidi, ty co, buď ty Cambridge Analytica, nebo ty lidi, kterým to pak předali. Takže vlastně si dokázali říct, hele, já mám tady nějakou voličskou skupinu tuhle, lidi, co jsou, nejsou přesvědčeni, jestli budou volit Trumpa nebo Hillary. Tak tady mám data 10 milionů lidí, co jsou takhle nepřesvědčení. A tady vidím, jaký mají zájmy. Jo, tady vidím, že mají rádi pejsky. A tady vidím, že prostě mají rádi auta třeba, nebo zbraně a tak. Takže já pak, když budu mít nějakou reklamu konkrétní, tak můžu říct, těmhle lidem, tyhle lidi, co mají tenhle psychologický profil, tak to jsou ty váhaví. A zároveň můžu vyspecifikovat, hele, zajímavé zbraně, tak já jim tam řeknu, že Trump prostě podporuje zbraně. Jo. A takhle se jim jakoby dává ta cílená reklama. No a tohle je to zneužití těch, a jakoby ovlivňování těch voleb. A mně to přijde jakoby dost jako přestřelený, protože prostě jako teď se na to stěžujem vlastně, ale už se to zároveň stává standardem a v budoucnu to bude úplně jako standardní věc, jak se to bude dělat. Jo, to je jenom teď, to jsou taky porodní bolesti tohoto systému a schytává Facebook za to hej. A přitom jakoby ty inzerenti a tak to už dávno používají a jsou z toho jako nadšený, protože to je super nástroj. Ale i pro ty lidi to je dobrý, když se to netýká zrovna politiky. Tak jako takhle se vám může dostávat cílený content, který vás jako zajímá, že jo? Je to zase vytváření těch kubli, jo? Je to dvousečná zbraň. Ale prostě není to dobrý ani špatný, jako z mýho pohledu. A takže tohle cílení jakoby těhle těch politických reklam je prostě takový sofistikovaný způsob, jak to dělat, jo? A že by to bylo zase tak jako ovlivňování, ovlivní to ty, co ještě nebyli třeba přesvědčený, tak jim to dodá nějaký jako správné informace. Ale není to třeba já nemlhání. Co to je? Jo. Čivo. To je jako něco prodávají. To je budou natáčet něco. Čivo, vole. Viděli jste to ve okně, asi možná. Takže to prostě je takhle cílený. Vtipný je, že třeba tímhletím způsobem dneska pracuje už dávno třeba Babiš, jo? A ano. Ten má 4 lidi dedikovaný prostě na sociální sítě. A ty přesně tohle dělají. Jak je to Chceme lepší Česko, ta stránka, kde se můžete zaregistrovat a psát tam nějaký svoje nápady, tak to není kvůli těm vašim nápadům. Jo? To je kvůli tomu, že vy tam zadáte, jaký jste PSČ a jaký jste jakoby profil jako věk a zase vzdělání a tohle. A na základě toho oni vědějí prostě regionálně, kde se jaký témata řešejí. To je, co to tady je za akce? To je odstavený kamion. Oni vědějí, jakoby, jaký jste profil a můžou říct, hele, tady v České Lípě budeme řešit obchvat, jo, silnici. Zase někde jinde, v severní Čechách budeme řešit exekuce, nebo něco takového. Protože vědějí, že tam to ty lidi řeší, jo. A oni se zjistili svýma datama, ale nemají tak třeba podrobný, jo. A na základě toho zase takhle konkrétně cílejí tu reklamu, protože Babiš to je jak prostě bomboniéra, že jo, tam máš, nebo ne, nevím, 1001 překvapení, jo, ten z toho klobouku vytáhne cokoliv. Tak vytáhne přesně to, co ty lidi chtějí slyšet, jo. Ne, že má svůj nějaký ide a svůj program a z toho vybírá, co těm lidem nabídne, ale on přímo si poslechne, co ty lidi chtějí a to jim nabídne. A takhle to můžou cílit i na těch sociálních sítích. Akorát s tímhletím jejich stylem, protože tam mají třeba 30 tisíc jakoby zaregistrovaných lidí, na tom Chceme lepší Česko, tak nemají tak podrobný data ve všech místech. Takže pokud se třeba dostali oni k těm datům od Cambridge Analytica, tak mohli si zpřesnit tyhle ty svoje modely. A zase to líp cílit. Jo, ale já fakt mám pocit, že to nevidím v tom ani zas dobrý, ani špatný. Prostě důležitý je o tom vědět, že to takhle je. A já to třeba jakoby vím, že jo. Jenže já to vím, protože jsem teda si zkoušel tu propagaci nějakou sám a vím, že to takhle to tam chodí. A na druhou stranu jsem zase člověk, který se tímhle prostě nechá ovlivnit. Já jsem, to se týče asi, nebo možná nějak pod Prahově, jo. Ale jakoby já, když do těch voleb jdu, tak si aktivně vyhledávám informace a ovlivňuju se jinýma věcma, médiama, co sleduju a tak. Jo, a to, že mi pak začne tam Facebook, že mi tam chodí reklama na, já nevím, na Drahoše nebo něco mi chodila, tak prostě to mě spíš ospuzovalo, že jo. No, protože zase to nebylo tak jako vychytaně připravený, no. Jo, takže to na mě nezabere. Ale tím se dostávám i k tomu, že to prostě nezabírá vždycky, že to jenom na určitou skupinu lidí zabírá, jo, když se tím nechají ovlivnit a jsou na Facebooku. A na Facebooku sdílej ty věci správný, jakoby, jo.
Vždyť si vemte, že vy na tom Facebooku jaký nezdílíte a nelajkujete všechno. Jo, to není celý váš život, bych řekl. Můj určitě ne, že jo. Ale jak kdo to má, někdo tam asi může sdílet fakt úplně první, poslední. A některý ty segmenty, jako maminka s malýma dětma, tak to je tak průhledný zjistit, že to je tenhle ten konkrétní typ jakoby uživatele, tak to asi je jednoduchý, jo. Když sdílí někde nějaký fotky nebo hledá plínky a tak. Ale nezdílíte tam všechno, takže ty data nejsou úplně kompletní, nemusí se trefit jakoby ty jejich modely a pak to můžou cílit špatně. Další problém je, že vy nejenom, že musíte mít ten segment, na který cílíte, ale musíte správně i napsat ten inzerát. To je to, co zase dělají ty Babišovi lidi, jo, který prostě sedí hodiny nad jedním příspěvkem, než ho slovíčko od slovíčka prostě vytesají do té správné podoby. A tohle se musí dělat, jo. A jediný ten Babiš zase na to má lidi a prachy. Takže ty to teda umějí. Ale třeba ostatní strany, kdyby to chtěli dělat, tak prostě těm se o ty Facebooky starají nějaký asistenti a tak a vůbec nemají ani žádnou průpravu PR prostě marketingovou. Takže vůbec to takhle specifikovat vůbec neumějí. A ještě psát jednotlivý inzeráty na ty jednotlivý témata pro jednotlivý segmenty, to je prostě něco jak PPCčka, jo. Když se specifikují nějaký klíčový slova, to prostě je... Může být 100 inzerátů různých a teď to musíte mít systém, správně to načasovávat, to je prostě hardcore tohle udělat. Jo. A je tam takovýhle prostě jakoby překážek, že si myslet, že hnedka jsme tímhletím úplně v moci těch marketérů a toho Facebooku, tak to selže jako všechno ostatní selže na lidech, že jsou prostě neschopní a tak, anebo do toho vlejou tolik peněz a stejně to nepřesvědčí všechny. Tak mě to halo, kolem toho přijde prostě spíš jenom, že chcem tak každou cenu hejtit Facebooka a toho Zuckerberga, který už je teďka mím, že je to robot a ještě a takovýhle věci. A už to není ani jakoby, už to je takováhle jakoby postava, ani reálný člověk to není. Tak prostě chcem do něj jít a samozřejmě ty oponenti toho Facebooku do něj chtějí takhle jít, tak se toho hnedka jaký chytnou zřejmě. Jo, tak já nevím, kdo to může být, Twitter. A i ten no Google, že jo, samozřejmě. Takže ty to hnedka jaký podpořej a vznikne prostě zase takováhle mediální vlna, plyna, delete Facebook a tak. A pak jsou z toho všichni hotoví. A mě, že když si smažete Facebook, to jsem si zase včera k tomu něco přečet, tak se jakoby úplně z něj neodstřihnete ani náhodou. Za první, když to smažete, tak vy ho deaktivujete. A 14 dní pak se o něj nesmíte ani otřít. Stačí, když půjdete na nějakou aplikaci, kde jste se někdy přihlásili Facebookem, tak tu chvíli už se vám zase aktivuje ten účet. Takže se musíte pak prostě hlídat, abyste někde se fakt neochomejtli. Ale stejně potom vaše příspěvky v tom Facebooku zůstávají ještě nějakou dobu, prostě v konverzacích třeba přátel a tak. To je mnohem účinnější, když vám zablokuje vlastně Facebook účet, protože v tu chvíli zmizíte úplně i hned, že jo? Vteřina vteřinu, jak se mi to stalo jednou. Tak to smazání je ještě mnohem jakoby těžší. Ale zároveň prostě třeba lidi píšou, že si smazali Facebook a jdou na Instagram, že jo? A přitom Instagram vlastní Facebook, že jo? Nebo Facebook vlastně Instagram, takhle. Takže vlastně furt jste v těch usidlech. A nebo taky Facebook, jak má různý ty pluginy do webu, jak takový to, že někdo chce na své stránky dát lajkovací buton, nebo různý ty rámečky prostě s proklikem na profil facebookovej, tak to hned, to jsou prostě nástroje, který má ten Facebook, taky sleduje vaše chování přes cookies a tak. Jo, takže jakmile jdete na nějakou stránku, kde je prostě napojený to API Facebooku, tak už taky tam prostě posíláte svoje nějaký data anonymně. Jako ne třeba specifikovaný k vašemu profilu, ale minimálně použitelný pro tyhle ty volební modely, protože jste nějaký jeden typ člověka. Jo, tyhle firmy, nebo i Google, i Facebook, oni dokážou identifikovat člověka, že to je ten člověk, nevědí třeba jméno, jo, ale vědí, že to je tenhle člověk, i když se přihlasuje třeba z různých zařízení, jo, nebo když máte anonymní prohlížeč, tak stejně vás poznají, protože oni naskenují, jaký máte rozlišení obrazovky, kdy prostě chodíte na ten počítač, i vaše pohyby myší třeba, jo, jak rychle klikáte, tam se dají takových metrik nasadit, které jsou sami o sobě úplně bezpředmětný. Ale když se dáte dohromady, tak říkne komplex těch metrik, z kterých vy posoudíte, co to je jakoby za člověka a poznáte ho, i když se připojuje z různých počítačů a tak. A zase ho můžete zařadit do nějaký tyhle škatulky. Takže zase to Cambridge Analytica taky do toho neudělalo jakoby díru. Nebo nějaký, že by to bylo nějaký jakoby halo. Jako 50 milionů, takhle dát, to jsou fakt přesný modely, to je lahoda jako pro ty lidi, co s tím pak pracujou, sice s tím mají hodně práce, ale to. Takže delete Facebook taky nezafunguje. A ještě jsem chtěl zmínit jednu věc, protože se zase hnedka objevil, včera jsem to viděl, zase nějaký další skandál Facebooku, že unikl nějaký interní dokument nebo nahrávka, kdy nějaký ten
hlavní zástupce Zuckerberga, nevím, Alan nějaký, nebo nevím. Takže prostě někde zveřejnil, co to je, nějaký ptáček mrtvý. Dokument nebo nahrávku, kde mluví o tom, že prostě oni chtějí šířit svoji síť. Nehledě na tom, co za negativní věci se tam budou dít, jakože terorismus a tyhle věci. Jo, že naším cílem je prostě tu síť co nejvíc rozšířit. I za cenu těch jakoby negativ. A zas prostě strašný hejt, že to jsou prostě jakový ty ďáblové a tak. Ty vole, co se zas divíte, to je prostě kšeft, biznis. A Facebook je nástroj. Jo, je to prostě věc. Ale jo, dá se na ně za to zlobit. Něco tady napadlo se zbraněma. Prodejci zbraní taky nemůžou za to, že lidi umírají pistolema, ale jakoby jsou v tom namočený taky, no. Tak ten Facebook taky nějakým způsobem, jo, ale prostě... Jo, oni chtějí na tom vydělat, což jejich model je tam mít co nejvíc lidí, aby zase mohli z toho sbírat data a měli ze všech regionů a tohle. Pak jim tam někdo začne psát takovýhle jakoby turistický něco, nějaký hejty a teď je to takováhle šedá zóna, že něco je víc, něco mít. A oni musí zaměstnat stovky lidí a naprogramovat boty, prostě, který to budou skenovat, promazávat a hlídat. To je strašně nákladný. Takže nejenom, že jakoby oni tím, že, tam, že to budou ignorovat, tak tím ještě vydělávají, protože mají víc uživatelů. Tak zároveň tím vydělávají, že nespalují ty náklady na to, aby to vůbec nějak řešili. Takže se nedivím, že to takhle jako dělali a teď to takhle vyteklo, no tak jsme překvapený, není to prostě Facebook, není to žádnej jako spasitel světa. Naopak je to prostě zase hodný slova zlý pán, jak všechno prostě. Akorát, že se zatím můžeme stělesit nějakého člověka, akorát, že jsou konkurenti, kteří ho chtějí stepat, ten Facebook, tak prostě do něj takhle všichni půjdou, no. A pár lidí to smaže a pár lidí zase ne. Jo, takže takhle hysterčit kvůli prostě takovýhle věcem, to je zase taková ta mediální bublina. Jo, já potom, je to taková mediální bublina, tečka. Jsem chtěl skočit zase k nějakým dalším tématu. Jo, jde o to, že já potom v minulém videu prostě najednou, ještě jsem zase viděl teď nějaký video, zeptej se Filipa, tak najednou se mi to zase jako přehodnocuje to moje myšlení a to moje tvorba a tak. A vnímám to zase jiným pohledem. Tak má nějaký nový video, nějaký otázky, odpovědi, tam zase taky mluví o dobrých věcech. No a tohle je to samý prostě s tím Facebookem, zase skáče na nějaký mediální publiny a lidi žijou tímhletím a těma sociálníma sítěma a myslí si, jak to strašně hraje roli a ovlivňuje to. Ovlivňuje to dost, ale vlastně dobrý by nemělo, nebo nemělo, ale ani neovlivňuje to podstatný, mám pocit. Kdyby najednou Facebook zmizel, tak prostě se svět rozhodně nezroutí. Kdyby zmizela jenom elektřina nebo internet, tak je to v prdeli. Ale prostě když bychom přišli do Facebook z ničeho nic, tak prostě normálně se jede dál. Že? To je podle mě dobrý takový jako indikátor, jak si představit, jak jsou věci důležitý. Ne? A i bez té elektřiny se to dá představit, když člověk má nějaký postapo uvahy jako a přemý a jakoby ví, co by jako třeba řešila tak. Takže tak. Sorry, tyjo, já myslím, že to zase bude stručný, no, není. A to ani nesestříhám tohle. Jo, mám tam jeden stříh. Jo, ale já jsem půjčil v kuse, no, tak to stejně bude mít 20 minut, to je jedno. Takže pokud se vám to líbilo, tak dejte like, napište mi, co si o tom myslíte, jestli smažete Facebook, anebo jestli vás to nějak, jakoby uráží, co ten Facebook provedl a Cambridge Analytica, jaký to jsou hajzlí. To jsem zprostej dneska, sorry. Asi zprostej ne, asi sorry. A tak, tak to mi napište. A hlavně to nehraďte tolik, no. Takže jo, to by bylo všechno. Díky za pozornost. A uvidíme se u dalšího videa. Už brzo natočím nějaký jako venku v přírodě a tak. Protože než opustím Liberec, tak se musím vrátit na slavný místa moje a tak. To by bylo fajn oslavit 1000 odběratelů. No jo, no. To budu muset točit nějaký... clickbaity. Tak stále. Dokud není nová hudba, tak nebudou autora s hudbou. Ale už mám nějaký jakoby výběr. Nějaký ten jeden technoset jsem si nechal, ne ten, co je na Facebooku, tehdy jsem dával video, ale jiný a plus si nahraju nějakou svoji odhudbu a možná natočím zase nějaký hudební video. Už mám na to nápad. Takže uvidíme, kdy přijde do realizace. Těšte se.